Nějaký blbeček nám tu pískal pod oknem, tak jsem vzal šutr. Jak se jmenuješ, chlapče? Rosenheim. Jdeš pozdě, Rosenheime. Víš o tom? Bofo. O 4,5 minuty. Nastav ruku. Druhou. Dvě za pozdní příchod a dvě za hvízdání pod oknem. To nebyl já. A dvě za lhání. Více nesmí, se řekne doma. Má pravdu ten chlapec. Tělesné tresty jsou na našich školách nepřípustné. Až na jednu výjimku. A tou je tato třída. Třída, která přivede svou učitelku do blázince, se naopak být musí. A je na to výnos ministerstva školství. Jestli vás to zajímá, je to výnos číslo 284/C/1945. Budu vás trestat tímto středověkým nástrojem, dokud se budete chovat jako ve středověku. A jelikož to budu dělat nerad a jen pro vaše dobro, bude pravidlem, že mi každý za exekuci poděkuje. A pak si podáme ruku na znamení, že naše přátelství trestem neutrpělo újmu. Předvedeme si to na těchto dvou chlapcích, kterým nevadí, že mluvím a klidně se přitom baví. Děkuju. Děkujeme. Na tuto školu dávají učitele za trest. Do vašeho rajonu, jak mi bylo řečeno, se před válkou odvažovali policisté pouze na koních. A vždy vedou. Já si tuto nechvalně známou školu naopak vybral. Protože jsem si zvykl hlásit se dobrovolně do první linie. Nebál jsem se fašistů. Nevím, proč bych si neměl poradit s vámi. Je to ráže 6.35. Malá osobní zbraň. Ne všichni váleční zločinci jsou pochytáni. Ne všechny účty jsou vyrovnány.